Ahoj, já vás moc zdravím u tohohle videa a ještě než začne samotný video, tak bych na vás měla prosbu. Měla bych velkou prosbu, jestli tady je někdo, kdo umí pracovat ve Sony Vegas. Já mám pro 14. Už tady na tomhle videu dělám 5,5 hodiny. Už jsem dvakrát takhle si s váma povídala a dvakrát jsem to mohla smazat, protože jsem pokaždý počítala s tím, že se mi nějaký ty videa vyrendrujou, že to nějak půjde a ono to nějak nejde. Já jsem si právě včerejší stream, o kterém tady dneska chci mluvit s Eliškou. Teď jsem si stáhla 3 konvertory na videa. Nějaký FreeLV, konverter Wondershare, potom nějaký, panebože, co to je, TS Maxer. A snažila jsem se tyhle ty videa nějak konvertovat. Pak jsem si říkala, že fajn, nebo ještě předtím, možná jsem si stáhla OBS Studio, protože mi to prostě nešlo ani tak nahrát do toho Sony Vega. A přes ten OBS jsem teda dělala záznam obrazovky, protože jsem si říkala, fajn, tak to půjde, protože tohle to prostě, se to jsem koukala, jak používají i nějaký streameři a takhle, takže tohle to prostě musí fachat. A panebože, ono to nefachá, vůbec nic z toho nefungovalo, ale vůbec. A prostě i jsem si říkala, ne, nebudu líná, prostě fakt si to vyhledám, tak jsem to vyhledávala na YouTube, prostě různý návody, teďka jsem ten návod fakt prostě šla krůček po krůčku a ono to prostě nešlo a já nechápu, proč? Brečela bych, protože jsem se fakt snažila, aby to vyšlo a nevyšlo to. Prosím, jestli se mezi váma najde někdo, kdo tohle umí, kdo umí pracovat prostě s konvertováním videí, kdo umí pracovat se Sony Vega. Byl bych strašně ráda, kdybyste mi prostě udělali nějakou konzultaci. Tohle fakt já na to nemám, jako já nejsem úplně jako IT člověk. Moc se omlouvám, že prostě 2,5 minuty teďka takhle se o tom žvaním, ale tohle je fakt šílený, ještě pro jako fakt člověka, který má nějaký v sobě negativní vlny s elektronikou, elektronika se s ním nebaví a teďka tohle je fakt naprostý šílenství. Teďka k samotnému videu, takže tohle video je ohledně domácího násilí a to ne domácího násilí jakoby v manželství nebo prostě u žen, ale spíš u dívek, je to domácí násilí ve vztazích, protože i to se děje, i to je obrovský tabu, protože společnost má na domácí násilí náhled na to, že to se děje v rodinách, to se děje mezi manželi, ale ne, že by se to mohlo dít i jako ve vztahu, protože ve vztahu má každý pocit, že z toho prostě může utíct, že prostě nemá vlastně žádný závazky, takže jako proč by v tom zůstával. Ale bohužel takhle to prostě nefunguje. A jakmile se do takovýhleho, to ani, jak myslím si, že toxický vztah je proti tomu fakt jako hodně mírně řečeno, protože za toxický vztah se teďka považuje i to, když prostě ten chlap se k vám chová ošklivě a ještě nemusí to být úplně jako domácí násilí. Jsem strašně ráda, že jako Eliška se o tom rozhodla promluvit, teďka tady mělo být video, kde vlastně vám to líčí ona, ale bohužel vám tím musím začátek říct sama. U Elišky teda šlo o to, že když si dodělávala maturitu, tak se seznámila s klukem, který prostě byl prostě pro ní absolutní bůh, prostě se strašně moc se zamilovala, byl inteligentní, prostě byl to pro ní osudová láska, že jo. No a ze začátku to začalo hrozně nenápadně, on si vlastně vyptával na dřívější vztahy, pak se začal jako hodně moc vyptávat na dřívější vztahy, strašně ho to jako zajímalo, ale ne úplně v tom jako pozitivním slova smyslu. Potom samozřejmě hodně kontroloval, kam chodí, kde je, s kým je, proč je večer venku, protože ona vlastně nastoupila na vysokou. Samozřejmě, že nevíme, jak to vypadá na vysoký, že když jsou prostě nějaký akce, tak on ji vlastně pořád monitoroval, vlastně omezoval ten její jako svobodný pohyb. Jako ten psychický nátlak je jako hodně silný, když je to od člověka, který ho vyloženě milujete. No a takhle se to vlastně postupovalo, takhle se to jako zvyšovalo, oni se pak jako sestěhovali a někdy po 3/4 roce přišla jako první facka a o tom už vám řekne trošičku víc Eliška. Nevím, fakt si to nemám představit a jako hlavně, že jsi se z toho dostala ve finále, jako on byl takový jako docela zvláštní případ, že jo, že prostě ti vlastně nechal tě chodit na terapii, přitom jako by podle mě jako i fakt bláznově by mělo dojít, že na té terapii ti asi neřeknou, jako že jo, poruchy příjmu potravy máte kvůli tomu, že máte stres ve škole, tak vyřešte si školu a budete v pohodě. No jasně. No hele, mám tu ještě otázku, prej si víš o nějakém vyložení, co by bylo jako spouštěč, jako jestli nějaká jako situace, ve který plásnu špatně by si umyla nádobí nebo něco a jeho mu by prostě jako v tu chvíli cvaklo a začalo to. To já... Já vím, že jsem jenom říkala, že jako něco udělám jako deal, že jako, že
buď přesně odnesu nádobí nebo něco, jako jsem mě zeptal, a kdy tady to uděláš? Já jsem řekla někdy jako potom a myslím si, že takhle to jako začalo. Něco podobného. Že ti řekl, že prostě jako neuděláš to hnedka a... Ne, on mě hned vrazil. To nebylo jako, že já jsem řekla, hele, já to udělám za chvilku a on mě vrazil. Ty vole, to je prostě... Takhle si myslím, že to bylo. Že, jakože, hele, je to daleko, je to dlouho, ale myslím, že tam nebyla jako diskuze úplně, že by jsme jako vedli něco, jakože proč to nechceš udělat nebo tak vůbec. To si myslím, že ne. Že vlastně vůbec nikdy nedošlo na nějakou hádku, že by to vložně jako vyeskalovalo jako hádce až Jakože když... to první, pak už jsem byla taková, jakože, že jsem se ne jako hádala, ale že jsem prostě jako vzdorovala, dalo by se říct, no. Jo, to je Prostě hustý. tak. Takže pak prostě začalo to fackou, pak to jako eskalovalo vyloženě jako do bití, do toho, kdy ji vyloženě jako psychicky týral, že vlastně sama nic nedokáže, že bez něj by byla úplně nic. Omezoval jí vlastně přístup k rodičům, že jí vyloženě jako, že tam prostě nepojedou a že ona tam sama nepojede bez něj a takhle. Takže vyloženě to psychické týrání je tam prostě neuvěřitelně silný a člověk se dostane do takové spirály, kdy jako ví, že je to špatně, kdyby z toho strašně moc chtěl utéct, ale vlastně nemůže, protože ten člověk ho přesvědčí o tom, že vlastně bez něj skoro nepřežije a že prostě musí zůstat s ním a že je vlastně úplně nic. Tak, potom tam byla jedna důležitá pasáž, kterou bohužel neuslyšíte přímo od Elišky a to byla věc, která mě utkvěla v paměti vlastně po našem prvním rozhovoru nebo potom, co jsem si přečetla její příběh. Tak ona tam vlastně říkala, že o tom vlastně rodina věděla, nebo ta jeho rodina o tom věděla, protože oni bydleli jako někde u babičky nebo jako ve stejném baráku jako babička a ona se prostě jednou úplně jako už složila z toho po nějakým jako fakt velkým útoku a oni zrovna jako skládali nějaký dříví, ona tam šíleně brečela, přišla tam babička, ta jeho babička, a řekla jí, že jako jestli by příště mohla neřvat tak nahlas. A jako ty vole, to je něco tak šíleného a vlastně na jednu stranu je to super, protože v tu chvíli Elišce došlo, že jako hele holka musíš z toho pryč nebo tě zabije. A došlo jí to a začalo jí to prostě jako čím dál víc jako už k té jako fakt pozitivní stránce šrotovat v té hlavě, protože ono to šrotuje celou dobu v hlavě, že prostě pane bože, on tě fakt jako jednou může zabít. A není to nic, co by prostě vyloženě jako přeháněla, ale on vás fakt jako může zabít. To prostě nevíte, kdy jako mu prostě pod ruku se dostane flaška a on vás prostě přitáhne po hlavě flaškou nebo prostě vás pořeže střepama a takhle. Tohle to prostě je fakt tak strašně nebezpečný vztah, který opravdu může skončit špatně, nebo nevíte, kdy už toho bude mít plný zuby von. A rozhodne se, že prostě na této seti už být nechce a samozřejmě nejdřív zabije vás a pak zabije sebe. Tohle je fakt neuvěřitelně nebezpečné. Potom, prostě jaký máš citový vztah teďka k němu? Jakože jestli co k němu cítíš, jakože vztek, nenávist, lítost, Asi nic. úplně jako nic. Jakože on mě hodně dlouho třeba volal, nebo tak, tak jsem se ho všude zablokovala, aby prostě, jako spíš pro mě ten člověk jako on existuje fyzicky, že jo, ale pro mě jako neexistuje ve své podstatě. Jakože asi bych musela vědět, co bych cítila, kdybych ho viděla, ale takhle pro mě to jako nikdo, no. To prostě, já Že se ti to nevím. bylo fakt smazat a neřešit, jakože na to nějak jako nemyslíš, nebo... Jo. Já jsem to psala právě Teresce, já jsem měla jako obrovský štěstí, že já jsem asi měsíc na to šla se zeptat tady právě na práci, kde teďka končím. A v podstatě já jsem se jako platonicky zamilovala nebo něco takového tam proběhlo. A v tu chvíli to hodně jako, to bylo pro mě třeba jako takový mazač, no, v tu chvíli. Že... Jakože jsi měla jinou, jakože jsi se zamilovala Že, a no, jako... jakože spíš tak, jakože, no, že jsem jako cítila, že jako furt jako se umím zamilovat. A že v tu chvíli to hodně jako, že to prostě nějak kleslo, no, dost. Že, To je super. A no. jak to máš teďka jako s důvěrou k chlapům? No teď jako zrovna jako hůř asi zase, ale to je spíš takový, jak jsem taková jako rozlítaná, tak spíš to je možná tím, kdybych se jako zastavila a řekla si, hele, teď jako s někým chci být, tak asi to bude v pohodě. Nebo spíš teď je takový. Jakože to Neřeším neřešíš. to, no, spíš to neřeším. Ale není to tak, že bych jako vyloženě chlapu nevěřila některým. Myslím si, že to je u ženských, no, že jak komu se dá věřit. To je fakt o člověku. Ale Je to nemám to tak. jako, že bych byla nějak zablokovaná, to ne. To je super. Hele, padl tady dotaz, jak dlouho jste spolu byli? 2 roky. Ty
To je hustý. Jo, a potom přemýšlela jsem nebo řešila jsem to nějak potom třeba s tím psychologem, jako jestli se to nemá řešit i s ním, aby jako, jak to říct, jako nemohl ubližovat dál. Nebo No. nenapadlo tě to? Tak abych se dostala k tomu vlastně, jak se z toho Eliška dostala, no se z toho dostala vyloženě sama, protože začala chodit k psychologovi na základě toho, že měla vlastně problémy s jídlem, nebo teda poruchu příjmu potravy, nebo se s ní pořád tak jako měla, neměla, pořád se v tom točila. No a vlastně i tady ten její trýznitel jí teda řekl, ať fajn, ať si to prostě vyřeší s psychologem. No a ona, když začala chodit k tomu psychologovi, tak vlastně se to celý otočilo, že jo, a jako začala zjišťovat, že teda jako tu poruchu příjmu potravy nemůže hledat někde v minulosti, ale že je to tady a teď a že prostě největší problém je pro ní ten kluk. A vlastně jak tady to s ním řešila, tak jako jí to čím dál tím víc docházelo, pak tam byla teda jedna chyba, kdy ona vlastně už myslela, že po Vánocích už bude konec a že už se prostě k němu nevrátí a on se rozbrečel, že prostě, že mají naplánovaný spolu tetování a že přece ho jako nemůže opustit a že on prostě jako bude hodnej, že jo, a takhle. No a ona mu na to skočila a prostě vrátila se k němu zpátky a tu dobu to bylo prostě úplně nejhorší, v tu dobu opravdu jako to bylo vlastně mlácení na denním pořádku a ona opravdu měla všude modřiny, prostě používala make-up, aby to zakryla a potom už se právě jako bez toho dokázala teda dostat jako jednoho dne, nebo opravdu se odstěhovala, už to prostě mezi nimi jako končilo, že to vložně nebylo takový to prostě obří vyústění prostě s policií a takhle. O tom jsme se taky spolu bavili, jestli jako teda tu policii, jo, ne. A ona říká, že v tu dobu prostě už byla tak na sesypání, takovým způsobem prostě byla úplně vyřízená. Že tu policii teda jako nevolala, že to s nima neřešila. A je prostě super, že se z toho dostala vlastně bez následků. Že jako teďka prostě, že nestratila úplně jako důvěru v celý mužský pokolení. Takže to mi, myslím, bylo nějak všechno. Doufám, že se vám to nějak logicky sestříhá tady do toho videa. To od Elišky, já po ní budu chtít, teda jestli bude tak hrozně hodná. A sepsala by to, abych to mohla dát právě na blog, aby se to mohli přečíst prostě nějak opravdu jako od ní podaný a ne takhle jako mě zprostředkovaný. Mě to fakt mrzí, ale bohužel jako fakt tohle, to, udělala jsem pro to úplně všechno, aby to šlo a bohužel to nešlo, takže... Takže takhle. Co vám ale ještě chci říct, je jedna důležitá věc, protože jsem včera byla na schůzce v Profemu a oni vlastně rozjeli už asi před rokem a teďka to opravdu jako už eskaluje ten projekt ohledně Teen Dating Violence, teda TDV, což je teda jako násilí ve vztazích. Ten projekt se jmenuje Love and Protect a já budu strašně šťastná, protože se na tady tom projektu budu moc taky podílet, budu prostě jim v různých věcech pomáhat. Příští týden bude stream v úterý od 8 hodin u mě na Instagramu, kde právě jakoby tady slečny z Profemu budou mluvit vlastně o tady tom projektu, o tom, o těch úskalých právě toho násilí ve vztazích, ale nejenom ve vztazích, ale vlastně i při tom randění už. Takže já myslím, že je fakt jako na co se těšit, prostě tohle téma bude fakt jako probraný vyloženýma odborníkama, holčinama nebo slečnama, který prostě na tady to dělali opravdu rozsáhlej průzkum, výzkum. Takže vám určitě hodím dolů do popisku odkaz na jejich stránky, kde se právě můžete přečíst články o tom, vlastně o tom partnerském násilí mezi mladými lidmi, což je mezi teda těma 13 a 26 lety. Jsou tam i různé články třeba o tom, když máte podezření nebo víte, že vlastně kamarádka je v takovémhle vztahu a co byste měli dělat, jak jí můžete pomoct. A budu moc ráda, že na to kouknete teda. Já se omlouvám prostě že za dnešní tón videa, protože já jsem opravdu prostě úplně zničená z toho, že mi nefachá ta elektronika tak, jak bych chtěla a udělala jsem pro to maximum a furt to nejde. Fakt se omlouvám, ale doufám, že mi to odpustíte. Takže se najde někdo, kdo mi teda s tím trošičku helpne, protože já fakt jako nemám v rodině a v okolí nikoho, žádného youtubera nebo někoho, kdo by takhle stříhal a renderoval a blbnul s videama, takže prosím, pomozte mi. Kdybyste měli jakýkoliv otázky, tak v této videu právě byly zodpovězené otázky, co mi chodily částečně na Instagramu, na StopTabu a hlavně na Patreonu, takže jako tam určitě můžete kouknout prostě a tam se řeší tady ty věci dopodrobna. No a já se na vás budu těšit teda v nějakém dalším videu, určitě bych se tady té tématiky chtěla držet toho domácího násilí, ale už mám konečně nachystaný i video ohledně anime, takže jako bude trošičku jako uvolněná atmosféra. Takže bych ještě na závěr videa a opět jsem řekla tak, že tak chtěla poděkovat Elišce, že prostě měla ty koule na to, aby takhle jakoby s tím vyšla ven sama za sebe, ne anonymně.
Takže to jsem na ní fakt jako nesmírně pyšná a jsem ráda, že to udělala. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte mu palec nahoru. Pokud máte nějaké otázky, klidně i na Elišku, tak je klidně hoďte dolů do komentáře. Já to od ní zkusím zjistit. Nebo mám možná přímo, jako ona sama odepíše. A zkuste se trošičku vyvarovat nějakých rychlejch odsouzení a názorů, že prostě o tom teď mohla odejít a takhle prostě. Já právě proto točím tyhle ty videa, abyste prostě spíš pochopili to, proč tam ty holky zůstávají a co to znamená syndrom týrané ženy a hlavně i to, že se to neděje jenom ženám, protože tohle to domácí násilí prostě nemusí být jenom prostě od muže nebo od kluka na holku, ale i obráceně. I takový příběhy jsou, i takový pán už mi psal a já budu moc ráda, když to budu moc sdílet, právě budu to hlavně ale sdílet teda na Instagramu ty věci, protože jinak bych vám tady zahltila prostě jenom vlastně jakoby příběhama a nevím, do jaký míry by vás to moc zajímalo, takže to mi taky můžete dát dolů vědět do komentáře, jestli vás tady ty videa baví nebo nebaví a já se podle toho přizpůsobím. Takže tak, opět takže tak. Mějte se, čau.